My jsme zpátky v Algarve v Portugalsku, kde bychom měli sledovat třetí zápas turnaje Showtime Trophy do 75 kg mezi Olivier Tassienem z Belgie a proti němu domácímu borcovi Ricardo Fernandez. Olivier Tassien. Je vais l'entraîner pendant 5 semaines, 5 bonnes semaines. Je pense que tout va bien se passer. Tady v překladu z Eurosportu mám napsáno, že jeho řeč je ve francouzštině, který jsme nerozuměli, ale jsme tady slyšeli angličtinu našeho kolegy. Říkal, že svého soupeře zná, přišel proto, aby zvítězil. Šest vítězství do porážky, jeho statistika, zatím nezvítězil KO, je to mistr Belgie z roku 2005. Ricardo Fernandez. Proti němu další z místních bojovníků, Ricardo Fernandez. Olivier Fernandez prohlašuje, že je jako pro šampion, narodil se v Lisabonu. Jeho statistiky jsou 21 vítězství, 7 proher, 1 remíza, 14 knockoutů, což je poměrně velmi slušná statistika. 1,83 m, 75 kg, 24 roků, to je vizitka Oliviera Tassiena, 6 vítězství, 2 porážky, 2 remízy. Jeho soupeř Ricardo Fernandez, 1,77 m, 74 kg, 22 roků, 21 vítězství, 7 porážek, 1 remíza, 14 knockoutů. Red corner. You both know the rules. No elbows, no back fist or spinning back fist. No clinching in the lower back. Teď jsem slyšel poprvé rozhodčího, který vysvětloval závodníkům, že jsou zakázaný používat techniky loktů a i spinning back fist, to znamená úder pěstí z otočky. Yeah, not clinching in the lower back. Yeah. Fight! Tassin nemá černý trenky, má bílý trenky se znakem, s bílým znakem uprostřed. Ricardo Fernandez je Superman v modrých trenkách.
Tak v první minutce mi připadá trošku, že Belgičan v bílých trenkách přibližně odpovídá té jeho statistika, kterou uvádí. Snaží se o technický tie box, proti tomu jeho soupeř se ho do těch jeho technik a kombinací snaží přetloukat tvrdými kontraúdery. Na Belgičanovi je určitě vidět zatím ještě nevyzápasenost nebo nedostatek zkušeností ze zápasu. Tady mám trošku pocit, že se může lehce stát, aby Belgičan pozapomněl na kryt a pak by ho Ricardo Fernandez mohl asi dost výrazně strestat. Poslední půl minutka do konce prvního kola, ten obrázek zápasu se nikterak nemění. Je sympatický, že Olivier Tassin se snaží o technický způsob boje, snaží se prokládat techniky i úderej kolen a v klinči se snaží být aktivní, ale tady zatím ta, řekl bych, převažující zkušenost na straně Portugalce zatím slaví úspěch, ta jeho síla. Rozhodčí si teda konečně všim asi po 50. že se Fernandez pořád chytá provazu a napomínal ho za to. Jen tak pro zajímavost, veškeré techniky, který provede kterýkoliv z bojovníků, když se drží provazu, tak by rozhodčí neměli brát v potaz. De facto rozhodčí by ho za to měl okamžitě napomínat. Blue corner, red corner. Round number 2.